Dobrý den a dobrou chuť, pokud právě svačíte s jablko ve špeku. Já vás vítám u dalšího Heroes 3 videa. Tentokrát se podíváme opět na hru mezi mnou a Rusem nebo Ukrajincem, myslím, nevím, jedno z těch dvou, žijícího v Česku, který umí trošku česky, takže je to takový jakoby skoro na půl domácí zápas. A s tímhle hráčem jsem hrál hodněkrát, ze začátku se mi hodně nedařilo, on měl i jednu dobu strašně vysoký rating, asi 900, já jsem měl tehdy ještě třeba jenom přes 500. A hráli jsme hodně her a určitě jsem jich víc, myslím, prohrál než vyhrál, ale to bylo právě dřív a teďka poslední dobou už jsem ho neviděl tolik aktivního a když už jsme hráli, tak i ten rating jsme měli stejný, nějak přes 600, takže jsme vyrovnaní soupeři. A ještě než se pustíme naplno do hry, tak já vás poprosím, jestli byste mi napsali do komentářů nějaký feedback ke zvuku, protože v posledních videích s tím byl problém a opravdu nechápu proč. Já jsem daboval vždycky na mobil, a prostě, ale tím, že ten mobil jsem různě držel v ruce a prostě během třeba té hodiny, hodiny a půl mi ta ruka občas sjela nebo tak nějak, tak vlastně jsem ani neviděl, že tam to dělalo obrovské šumění, byť jakoby ten zvuk na tom mobilu by měl být kvalitní. Nicméně to je všechno pryč, protože počínaje tímto videem, už jsem si koupil normální poměrně kvalitní mikrofon, takže zkusíme pak i nějaký live stream s live komentářem. Zatím jsem streamoval vždycky jenom tak bez komentáře, to asi není moc lákavé, vlastně se divím, že na to vůbec někdo díval, ale tak mě to nevadí prostě zapnout jeden klik na myši, zapnout ten stream, takže zkusím teďka už i někdy s komentářem a uvidíme, jak to půjde. Takže zpět teda ke hře, je to Necropolis versus Fortress a já Necropolis hraju velmi rád. Zrovna nedávno byla na Discordu, na hlavním oficiálním kanále Duelu, anketa o různé nejoblíbenější frakce, nejméně oblíbené, něco k balanci a tak dál. A Necropolis vyšel suverénně jako nejméně oblíbený. To neznamená, že je nejslabší podle hráčů, ale nejméně oblíbený. A výtky tam byly kvůli tomu, že je strašně nekonzistentní, kvůli tomu, že máte vlastně buď 0 nebo 1 Pandoru na vampíry. Nicméně já už jsem vícekrát ukázal, myslím ve dvou videích jsem ukázal, že Necro se dá hrát i bez vampíru, respektive já ho hraju takhle vždy. A docela se mi i daří, mám to rád, takže já mám jako Necropolis velmi rád a myslím si, že to je docela dobře vyladěná frakce. V téhle hře jsem hrál Galtrana, jinak teďka už poslední dobou jsem hrál Strakera, to jste taky viděli nějaké video, ale tady ještě byl Galtran, ten má ten začátek přece jenom silnější, ale je trošku víc zranitelnější vůči rašování. Jenže právě když hraju proti Fortressu, tak toho rašování se nebojím, protože Fortress je typická build frakce, vždycky jede Viverny, může jet k tomu dokonce i nějaké Gorgony, nebo potom i Hydry, kterých má nejvíc dwellingů. Ale to vidíme málo kdy, vždycky to je o těch Vivernách, takže si myslím, že Galtran proti Fortressu je vlastně docela dobrá volba. Eventuálně by to mohl být přímo i Isra. Přímo Isra a pak co nejvíc late game a prostě co nejvíc 1000 koster. Takže to bych vlastně mohl taky někdy zkusit. To jsem, myslím, ještě nehrál. Ale zatím jsem hrál vždycky toho Galtrana a Strakera. Takže proto jsem rád, že mám Necropolis a mám i červenou barvu a ještě, myslím, soupeř za to musel zaplatit, takže mám ideální začátek. Co není úplně ideální je, že u Zlatého dolu byly upgradenuté vrajty, což je nic moc, protože tam opravdu chcete mít, no úplně nejlepší samozřejmě tam mít kostry, ale i když tam nemáte kostry, tak to chce mít aspoň. No třeba ty zombíky, no, Walking Dead, dejme tomu. Walking Dead jsou teda dobré pro Strakera, pro Galtrana tohoto zpomaluje, takže to je trošku nepříjemné. Ale ty Vrajty a Vajtky prostě nejsou moc silné, jich málo. Jak vidíte, 21 je ještě nadprůměrný počet, protože pokud jsou upgradenuté, tak jich míváte někdy i míň, třeba 18. To si myslím, že 21 je vlastně jeden z největších počtů, co jsem takhle viděl. Tak, nicméně, teďka si myslím, že v tom bunkru mi to vyšlo velmi hezky a dokonce čtvrtý den hry jsem už zabral rohový hrad, který je Konflux v této pozici. Pohyb mi sice těsně nevyšel, abych si vzal ten artefakt +2/+2, ale tak nemůžeme chtít zázraky. A tím, že soupeř mi zaplatil docela dost zlata, tak jsem mohl rovnou tady pátý den hry koupit magickou univerzitu a koupit si magii. Rozhodně nedoporučuji na tom šetřit. Už jsme to probírali spoustukrát.
I když třeba teďka ještě je to ze začátku, tak já jsem nevěděl, jestli mi padne nějaká magie, třeba by mi padla ta magie, ale i kdyby mi padla nejdřív země nebo vzduch, tak stejně bych pak skončil na tom, že bych se tam musel vrátit a tu magickou univerzitu postavit. Takže jsem to udělal hned ze startu, když jsem na to měl ty suroviny. A jsem sice teďka na nule, ale ono to nějak půjde. Za Necropolis jsou sice ty suroviny dost důležité, protože pokud chcete hrát tak, jak to hraju já, což znamená jako největší borec s obřím pérem, tak potřebujete hodně zlata. No, jenže přece jenom 7000 jsem teďka už utratil, 5000 za budou, 2000 za magii a pak ještě to bude další 2000, takže to je 9000 prakticky za ty magie, tak to už je hodně, to už je hodně znát. A doufám, že ty rychlé magie způsobí to, že toho stihnu obskákat víc, třeba obskákat nějaké fenky a takhle, hopsy, hopsy. Tak jako první jsem tady narazil vedle sebe hnedka na dva exteráky na draky. To je takové, jak to říct, samozřejmě na jednu stranu určitě je chci mít, na druhou stranu, když jsme se zrovna bavili o tom zlatě, tak je to trošku, nechci je mít úplně tak brzo, protože teďka samozřejmě já toho draka koupím, to je jasné, že ho koupím, protože mi zvýší rychlost, teďka ale musím v tom exteráku asi nejspíš přespat. Já tady můžu vzít ještě kopičku zlata, no tak dobře. Stejně bych to nedojel do hradu hnedka pátý den, dojedu do hradu šestý den, což je úplně v pohodě. Možná bych mohl vzít ještě i ten druhý extrakt, ne, to by asi nevyšlo. Tak škoda, že jsem to neměl lépe promyšlené, no jenže tam to hlídají marksmeni, tak to by mi způsobili moc velké ztráty, takže to ne. Takže tam na ty marksmeni můžu jít až s jedním drakem, ale to by asi pohybově úplně nevyšlo. Nicméně zpět k tématu, já teda koupím toho draka určitě, abych měl nějakou rychlost, jenže zase je to minus zlato a ta hra za Necropolis je taková hodně křehká, protože opravdu musíte mít fakt hodně těch surovin, ten management surovin musí být perfektní, nemůžete kupovat nějaké kraviny, jo? Prostě když jste se rozhodli, že budete hrát Black Knighty, tak ani nemá smysl utrácet za vampíry. Změnit plán můžete, kdybyste akorát teďka první týden hry. Hele, tady možná teďka změním plán, protože tady je helmice plus 3 a u toho je i studánka. A samozřejmě nejlepší by bylo zebrat tu helmici a ještě to stihnout do hradu, ale i kdybych to nestihl do toho hradu, tak já nehraju vampíry, takže nutně nepotřebuju dorazit do hradu 6. den. Jinak při standardní hře, což teda standardní vlastně je hrát vampíry, tak je to bezpodmínečná nutnost dorazit do hradu 6. den, abyste tam chtěli postavit Mage Guildu a pak ještě vampíry. Ale pro mě to vlastně tak důležité není. Takže eventuálně bych mohl jet místo toho na tu studánku. Jo. Tak, teďka to vypadá, když se podíváme na tu rychlost, to bych musel... Vyjde to? Nevyjde to, já jsem to risknul a o jedno políčko to nevyšlo, tak to je velká škoda. To je velká škoda, ale mě to vlastně zase tak úplně nezbrzdí. Protože já další kolo prostě vezmu ten hrad a pojedu zpět na tu studánku, takže stejně budu moct házet dimensku. Takže to zase tak vadit nebude. A nepotřebuju tady teďka tu Mage Guildu, protože tady stejně nebudu přespávat, vezmu to rovnou na tu studánku. No jo, ale samozřejmě, kdybych to věděl, tak bych tam zbytečně nejel na tu helmici plus 3, tam by bylo k ničemu. Ale co jsem to říkal, ta hra za to Necropolis v tomto stylu je prostě křehká na suroviny. Jo, křehká jakože... náchylná prostě na jakoukoliv chybu. Že nesmíte utrácet ani za ty vampíry. Maximálně první týden, kdybyste věděli, že máte double build na vampíry, který já teďka mám, a vzali byste exterák, tak se to ještě jako dá. A já jsem mohl ten exterák vzít, ale prostě já to tak hrát nechci. A mně to přijde, že to není dost silné a já mám radši ty Black Knighty. Takže se na to vykašlu. A i kdybych třeba teďka našel Pandoru na vampíry, tak stejně to prostě nesmí změnit ten game plan. A ten herní plán prostě musí být takový jako původně, protože v momentě, kdy začnete jakoby hybridně tam kupovat vampíry, tam si koupíte draka, tam si koupíte Black Knighta, tak pak nastane ten krizový moment, kdy první den třetího týdne potřebujete dát utopii a další den breaknout a vy vlastně to třeba udělat můžete, ale máte velké ztráty, protože na ty těžké fighty, jako je utopie nebo break, tak potřebujete jeden silný power stack. A ne mít třeba dva draky, 10 Black Knightů, 20 vampírů. To prostě není dobrý. Takže co se mi teďka naopak podařilo, a je to úplně perfektní, vlastně zabrat exterák na Black Knighty 7. den.
Takže akorát mi tady došel pohyb. To znamená, že já tady můžu rovnou přespat a budu tam mít 4 Black Knighty, ale na to asi nebudu mít suroviny, abych je všechny vykoupil. Ale ne, budu mít. Teď jsem vykoupil 2 a blikne mi nový den a to bude minimálně nějakých kolik? 1000, 2000, 3000 navíc, takže budu mít i na další Black Knighty. Budu mít rovnou 4 Black Knighty a to se bude hrát hodně dobře. To se bude hrát hodně dobře. A teď jsem si všiml, já jsem vlastně nekoupil toho Bone Dragona. Já celou dobu o tom mluvím, že jsem koupil toho Bone Dragona a já jsem to neudělal. Tak ve výsledku se to ukázalo jako chytrý krok, protože by mi teďka chybělo to zlato. Ten Bone Dragon stojí... Ne, on nestojí 1500, on stojí víc, myslím. 1500 stojí Behemoth a on stojí 1800. Myslím si. No, takže to bych určitě pak neměl do zlata. A navíc je i problém, když jdete třeba z jedn... Bych řekl, tak do... Ty level 7 jednotky je problém tak do čísla 3 a 4 už záleží jak kdy. Že když máte 1 až 3 těch level 7 jednotek a zejména, když jsou to slabé jednotky, třeba 3 andělé, to už je to celkem v pohodě. Ale když jsou to 3 Bone Dragoni nebo prostě 4 neupgradenutí behmoti, tak když jdete do utopie, tak ti draci normálně je fokusujou. Protože oni jakoby to berou tak, že dostanou malý retaliation a vyplatí se jim tam prostě udělat tu ztrátu. A to vás strašně bolí, že jo? Protože vy chcete radši ztratit klidně kostry, zombíky, ale nechcete prostě ztratit ty draky. Takže mít třeba 3 draky, 3 Bone Dragony je pak vlastně naopak nevýhoda. A když jdete do utopie, tak dokonce byste si je měli ještě vyndat. Takže vy utrácíte za nějakou jednotku, která vám zvýší tu sílu a pak stejně ji nemůžete použít. Takže o to slabší armádu máte. Takže žádné takové. Pěkně jenom Black Knighty a kostry. A tady mám už třetí exterák a naskautované hnedka další. Takže to si myslím, že už začíná být trošku štěstí. To už nemůžu říct prostě, že jsem jenom borec s velkým pérem, což samozřejmě jsem taky. Ale tohle už je vyloženě i o štěstí, že ten layout mapy je pro mě zatím hodně dobrý. Tady vlastně na jednom místě vidíte 4 exteráky na Black Knighty. Ten čtvrtý sice hlídají upgradenutí kyklopové, což není zatím nic pro mě. Ale tady 3 si rovnou zaberu. Už není teda, nejsou suroviny a teď jsem si vlastně uvědomil, já nemám 2000 na Mage Guildu, jenže já stejně teďka nestihnu dojet do hradu. Mám 19 many, to ale znamená, že asi příští kolo nebudu moct použít dimensku. Já jsem to trošku jsem to přehnal s těma magickýma šipkama, se mi zdá. Tak leda, že by mi rychle padla magie vzduchu, což asi nepadne. Tak uvidíme další den. A každopádně je dobré mít prostě tolik extráků hned ze začátku. Ne, tady ten, už jsem si chtěl říct, že ten layout mapy byl dobrý, jenže nemohl jsem útočit Black Knightem, protože jsem se tam vyblokoval, takže to moc dobré nebylo. Takže ztráty tady nakonec jsou. Na dalším levelu mi vzduch nepadl a stejně už jsem tam utratil magickou šipku, abych dorazil ty Knighty. Takže rovnou beru ještě jeden extrák a další kolo teda nebudu házet dimensku, to se nedá nic dělat. A musím pak myslet na to, že první teleport domů musí být do Konflaxu, abych koupil magii vzduchu, protože zemi už mám na expertu a ono by stačilo úplně mít advanced. A už jsem dokonce vzal i logistiku, protože já už jsem věděl, že mě tady čekají nějaké boje a že by mohl nastat problém, když bych pak dostal další level up a bylo by to něco horšího. Naopak logistika je takhle ze začátku jedna z úplně těch nejlepších vlastností. Dejme tomu hned po magii vzduchu země, je to prostě to nejlepší, takže je to jako milka, to nejlepší, co můžeš mít. Tak, teďka ještě jsem klidně mohl hodit tu... Ne, já vlastně můžu hodit čipku ještě jednu, protože mi stačí, když mi zbyde 12 many, abych na konci kola právě odportoval do Konflaxu, takže to bude v pohodě. Hele, další exterák. Tady je 6 exteráků na jedné obrazovce, tak to je opravdu, to už je štěstí. To už je štěstí, ten jeden jsem sice zatím nemohl vzít, ale už takové množství exteráků, druhý týden hry, tak to je krásně rozehraná hra. Další level je tam, už mám na expertu Armorera, už mi to po druhé nabídlo vodu, nechci. Vodu si pak klidně koupím, to je v pohodě, ale v tento moment nechci. Oj, ten Black Knight to projel trošku jiným směrem, než jsem čekal. Ale to nevadí.
Tak oni teďka útočí do těch vajtek, to není úplně nejpříjemnější. Ale nedá se nic dělat. 10 koster a 5 vajtek, nevadí. Na posledního Black Knighta už jsem neměl suroviny. Vzal jsem... já nemůžu dojet o 5 pohybu, 5 jednotek, nemůžu dojet pro tu jednu znalost, ale to nevadí. Tak jsem sebral kupičku zlata, nemám teďka 2000, ale to nevadí. Nic nevadí, jak jste si všimli. Nový den, koupit magii vzduchu, takže 1, 2, 3... A tím myslím druhý týden, třetí den a už jsem si koupil druhou magii, což je myslím si docela dobré na to, že mám i rozjetou logistiku. Takže to je paráda. Dobře umístěný ten rally point, což je ta takové ta, tam, jak to říct, ten meč zaseknutý v kameni, který dává plus 400 pohybu a plus morálku. Takže od toho jsem pak odportoval na nějakou další Pandoru, ta byla sice jenom zombie, ale to bude stačit. Tady tohle bude kostra. Takže to je hodně v pohodě. A co teďka? Teďka by to možná... Už jsem použil tu dimenskou jednu. No. Teďka možná, jestli jet někam naslepo trošku a prostě naskautit další věci. Hele, tady můžu přespat v dolu na dřevo. To asi nebude špatný nápad, protože tam si vyložím ty pomalé jednotky. Many mám do dalšího dne dost, takže to je v podstatě to samé, jako bych přespal v hradě. A stejně bych asi dřevo další potřeboval, protože je to nejenom o těch marketplacech, které stavím, ale hlavně o tom, že double build na Black Knighty stojí nějaké dřevo a kamení. Jo. Ta budova stojí 10-10, k tomu hlavně potřebujete ještě budovu předtím na liče, což stojí kamení, takže to dřevo bych dejme tomu měl, ale určitě je fajn si sebrat ten důl, aby to vydělávalo každým dnem víc a víc. Tak... O, těch 6 stromů přece jenom nějaký damage dává teda. A už to i zabírá hodně času, tenhle boj. Takže ještě to musím odklikat. Už to trvá dlouho. Už to trvá dlouho. Tak teďka a myslím si, že už to bude v pohodě. Tak paráda, jenom jedna vajtka, je tam expertní země, nenabídlo mi to bohužel Advanced Air, ale to nevadí. Plus 4 helmice je úplně super. Přemýšlím, jestli těch 7 Black Knightů, ono, oni nezabijou asi toho Green Dragona, že by se ten drak zabil o ty... Ne. Ale ztratil jsem jenom 9 koster, předtím jsem jich ztratil 17, protože on přežil asi 2 kola, ten drak. Tak můžu použít klidně Fly. Bych ušetřil ale hodně málo, to se asi úplně nevyplatí... Já jsem nešel do knihovny, tak to je mrzuté. Ale asi nemám ještě 10. level, i když možná bych už mohl mít. Teď já mám expertní zemi, armorer, nekromanci. To je 2, 4, 6, 7, já mám tak 7, 8. A tam je těch fire elementálů celkem dost. Asi by to nevyšlo. Asi by to poměrně těsně nevyšlo. Takže to je vždycky takové nepříjemné, že tam budu muset jet znova pro tu knihovnu. Tak to mě mrzí. Tak teď jsem trošku nastavení toho mikrofonu. Já jsem si trošku, jak se říká, nasral do čeho? Do bot? Nebo na hlavu? Pomazal jsem si máslo po prdeli. Protože jsem vám řekl, že mi máte rád ten feedback na zvuk, ale přitom jsem si neuvědomil, že pořád ta pozice toho mikrofonu není ideální. Já totiž nemám ještě takový ten takové tak klasické jakoby sezení u kompu jako v křesle a u stolu, to nemám, protože my jsme prostě tak chudí, že nemáme židle ani křeslo. Musíte mi poslat strašně moc penízků. Ne, dobrý. Tak máme tady nejslabší zásobárnu medus, to mě teda moc nepotěší. Tohle asi už je na kvéčko, si myslím. Tak jenom 2000, ale zrovna tu síru vlastně potřebovat budu, takže to je důležité, protože budovy na liče stojí 4 síry, takže teď mám akorát 9, což je prostě ideální. Tak tady ještě Mage Guilda level 1, pozor na to, máme 5. den 2. týdne, tak na to, že ten rozjezd byl rychlý, tak teďka jsem trošku zpomalil, ty poslední 2 dny rozhodně nebyly dobré, tam jsem sebral nějaké bezvýznamné pandory na zombíky a na kostry, to se vlastně vůbec neukázalo jako dobrý tah.
Sice jsem kvůli tomu získal důl na dřevo další, jenže pak jsem si odstl u knihovny, kterou jsem nemohl vzít a vůbec... No ale dobré je, že mám všech pět hradů, tak to zase jo. No, pátý den mám všech pět hradů. Přespíme v jednom z nich, nabiju si manu a plný pohyb a teďka už jenom doberu exteráky. Mám na to 2 dny, takže jako to tempo je solidní, si myslím. Tempo je solidní, protože většinou ten plán je takový zabrat do konce 2. týdne co nejvíc exteráku na Black Knighty. Těch je tam úplně neuvěřitelné množství, to je 8, ale stačí bohatě 6. A na konci 3. týdne po breaku, po utopii se vlastně vrátit do biomu a dobrat exteráky na draky a postavit double build na draky. Ale samozřejmě pokud po cestě už teďka je nějaký exterák na draky, tak tím líp, že mi to ušetří čas v tom 3. týdnu. Přece jenom exteráku na draky je 5 a to je skutečně dobré jich vzít všech 5, protože ti draci jinak zas tak silní nejsou. Oni mají sice tu super abilitu, ten aging, Age of Empires, ale musí jich být hodně, protože třeba když to porovnáte s archandělama, tak skutečně tam potřebujete poměr sexuální, nejlépe anální. Neboli poměr 2 ku 1, protože když nemáte poměr 2 ku 1, tak ti archanděle vlastně naprosto zdecimují ty draky. A samozřejmě, když stihnete dát age, tak jako super, tak je to v podstatě skoro výhra. Skoro. Ale když to nestihnete, tak vlastně celá ta investice, nejenom jako co se týče surovin, ale i ta časová investice, to, že jste třeba strávili 2 dny jenom hledáním exteráků, vlastně přijde vniveč, protože ty silné jednotky je prostě rozsekají. Soupeř sice nehraje Castle, soupeř hraje Fortress, ale i za Fortress, když bude mít silný stack Wyvern, tak vlastně se s těma Ghost Dragonama může vypořádat, pokud jich nebude dostatek. Takže 5 exteráků je úžasný počet, to je druhé nejvyšší číslo, co se týče level 7 jednotek, nejvyšší už má jenom právě Fortress na Hydry, těch je 6, ale naštěstí exteráku na Bone Dragon je opravdu hodně. Takže v tom je to dobré, tady bohužel zase nejslabší Nagabanka a to je hodně nepříjemné. Teďka na to, že jsem měl magickou univerzitu už od začátku postavenou, tak ta magie zabírá strašně hodně času, protože nejdřív mi to pořád nabízelo všechny ty jiné skilly, ať už je to armorer nebo já nevím co všechno, a furt ne a ne dojet tu magii vzduchu, to je nepříjemné. A pořád nemůžu házet 2 demensky denně, takže... nevím, když jsem vzal tu logistiku, tak myslím si, že to byla dobrá volba, protože tam riskovat to, že padne něco jiného, to by bylo hodně špatné. A takže i ta logistika malinko pomohla a nevidím to jako chybu, nemůžu říct, že to byla chyba. Prostě ten skill tree, ten roll byl špatný. Prostě hrdinovi to nepadá, nejdřív se mu nabízí všechno ostatní a až nakonec přijde ta magie vzduchu, takže bohužel nedá se prostě svítit. Není to úplně ta nejrychlejší a to, že jsem měl nejmenší banku nak a nejmenší zásobárnu medus je hodně nepříjemné, když jsem mluvil o tom zlatě. Teďka, když se vlastně podíváte, tak jim je 7. den a já potřebuji udělat ten double build na Black Knighty. A sice jsem si tady udělal takové kolečko, že teďka hodím jednu dimensku k tomu exteráku na Black Knighty, jenže já potřebuji nutně 12 tisíc zlata, že jo? Já potřebuji 12 tisíc, abych postavil 2 budovy na Black Knight. Teďka si jsem jistý, jestli už jsem tu jednu nepostavil, to by bylo docela... Ty jo, tak to jsem teďka, myslím si, vyřešil dobře, že jsem dal Shield i Stone Skin a ten Bone Dragon to přežil. A ten Kyklop šel do něho znova a znova to přežil, takže jsem viděl, že to funguje. Takže teďka už tím Bone Dragonem můžu odletět klidně a ztráty jsou minimální. Je to jenom Pandora na Walking Dead, tak to jsem možná nečekal, když tam bylo 17 upgradeovaných kyklopů. Jenže vždycky, když se sčítají ty stráže, když se stakujou vlastně ty stráže, tak to prostě nevychází úplně tak, jak byste chtěli. No, takže co teď? Když nakoupím ty Black Knighty, nebudu mít budovu. Takže nemůžu nakoupit jednoho. A mně chybí dokonce i 5 kamene, tak to je hodně špatné. To je hodně špatné a nemůžu hodit druhou dimensku. Tady na těch Kerberosech už snad doufejme, že budu mít level. Jenže problém je, že teďka už jsem kvůli tomu dal fly, takže už stejně nemůžu dát ani tu druhou dimensku. Protože už mám 25 many a to znamená, že bych pak neměl manu na odportování domů.
Leda, že bych chodil tu Rimensku někam blízko té studánky. Tak to by trošku změnilo situaci. To by změnilo situaci, no. Ztráty byly minimální, je tam teda expertní vzduch. Dvě pandory na Walking Dead, no. Jako dobré krmivo do utopie, nebudu lhát, že ne. A na poslední políčko, ne, ještě mám jedno políčko, na předposlední políčko mi to teda vyšlo do banky, na která je úplně zase nejslabší. Zase jenom 4 000, tak to je. To je smůla, to je opravdu smůla, to si myslím, že tak jak jsem měl štěstí třeba na rozložení těch exteráků, že jich mám hodně, mám vlastně kolik, 6 exteráků na ty Black Knighty a 2 na draky, tak prostě tohleto na suroviny štěstí nemám. Ale skončil jsem teda blízko té studánky, takže na začátku dalšího dne tam můžu skočit a teďka prostě vyměním. Mám dostatek tržišť, takže jsem vyměnil gemy a postavil jsem tu budovu na Black Knighty, ale teďka z hlavy nevím, úplně mi to nějak úplně se mi vykouřilo z hlavy, jestli jsem postavil double build nebo ne. Já si myslím, že asi ne. Takže i tenhle ten první den třetího týdne nebude úplně nejlepší, protože první den třetího týdne má být věnovaný tomu, že vykoupíte armádu a jdete do utopie. A já na to prostě nemám suroviny, no. Nebo já mám teďka 8 000, což je nějakých 6 Black Knightů. Teď mám 12, to je 10 Black Knightů. Což v kombinaci s těmi 300 zombíky je dost. A já ještě sbírám tady zlato v tomhletom, to asi ne, se mi úplně nelíbí. Jenže pravda je, že tenhle den byl trošku zabitý. Tím, že jsem stejně neměl manu, ale dal se to zahrát líp určitě. Tak pozor, já mám double build na Black Knighty, jo, uf, tak to jsem se lekl. Takže naštěstí to vyšlo. Takže je dobrý. Nahradím ten smutný tón veselým tónem. Ha, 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 ha. Takže double build na Black Knighty vyšel. Já jsem totiž nějak mi uniklo, když jsem se asi zapletl do svých úžasných myšlenek, že tu budovu na Black Knighty v hlavním hradě na povrchu jsem postavil už někdy dřív. Takže vlastně šlo jenom o to 7. den dostavit tu budovu doma v tom startovním hradu v bunkru. Takže po této stránce dobrý. Sice jsem teda musel strávit první den třetího týdne jenom tím, že jsem dobíral zlato. Sebral jsem docela dost zlata. Nešel jsem tam nakonec do té krypty, protože tam by, to je moc gamble, tam kdyby byla nejslabší krypta, tak je to 1500, i druhá nejslabší jenom 2000. Radši jsem vzal 2 truhle, což mi dalo minimálně 3 000. No, minimálně vlastně ne, ale dalo mi to 3 000. A teď mám dost surovin na to, abych vlastně vykoupil. Teďka mám 20 Black Knightů, což už začíná být pěkný počet. 20 už je pěkný počet. Hezké by bylo, kdybych mohl upgradenout ty Walking Dead na zombíky, protože získají plus 5 života, takže to je mnohem lepší krmivo pro draky. Navíc by najednou se z toho udělá i dost solidní oddíl, že je to 350 zombíků. A to už je hodně solidní i na tu nejsilnější utopii. To už prostě pak je hodně v pohodě. No. Co by bylo pěkné, jak bych mohl trošku se vykoupit z toho, z té věznice Shaoshang a z toho, že jsem ten celý předchozí den, když jsem měl jít na utopii, strávil jenom sbíráním zlata. Mohl bych se z toho vykoupit tím, že když se teleportnu do Fortressu, tak vlastně, když půjdu na utopii, tak je to směrem na break. A kdybych stihl a druhý den třetího týdne dát utopii a break, tak jsem na tom celkem dobře. Sice budu muset teda úplně vynechat knihovnu, co mám doma. Prozatím. Ale mohl bych to stihnout. Jenže to asi úplně, já si myslím, že já mám expertní logistiku, to je dobře. Protože teleport je 200 pohybů, pak trošku zahnout do té utopie nahoru, pak 2 dimensky, záleží na pozici toho hradu v treasure zóně, ale buď to těsně vyjde, nebo to těsně nevyjde, no, což je takové velmi, velmi hezké. Tak, ještě jsem dokoupil kostry zombíky jako krmivo do utopie, protože dokonce i lizardy, protože zlato na to mám. Kdybych chtěl vykoupit nějaké lepší jednotky, tak bych musel utratit ještě jeden teleport do druhého nekropolisu, což bych nechtěl. A nikdy nevíte, jak silná tohle bude utopie. Tady je to 3 a 4 black, 3 black, 4 gold, což
což je perfektní pro mě, ale vlastně já bych klidně radši ještě silnější. Díky tomu počtu těch zombíků bych opravdu zvládl ještě silnější a hlavně prostě využít to zlato artefakty. Ale i takhle to bude perfektní, protože tohle by měly být tři relikvie. Tohle by měly být tři relikvie a vidíte, že dokonce ti draci jsou tak hodní, že jdou do těch upgradenutých zombíků. Samozřejmě to, protože jich je mnohem méně, takže oni dostanou menší retaliation. Sice my šli do koster a Galtran by zrovna kostry měl rád, ale to nevadí. Hlavně, že šli do těch zombíků, protože tam jich zabili míň. No tak utopie byla... lehce podprůměrná. Sice tam byla knížka země, takže nějaké spely mám. Byla tam dobrá helma, ale další byla ta třetí relikvie byla další helma. Ale jako já to využiju. Protože jedna helma je čistě na manu, tu si budu dávat na přespání a jedna helma je jakože na boj. Takže jako dobrý. No a teďka jsem tam objevil druhý extrakt na draky a to jsem se musel vrátit. To jsem se musel vrátit o dvě políčka. Protože sice teďka díky tomu určitě neseberu ten hrad. Ale, tyjo, tak to je masakr. Sice archdevilové jsou jeden z těch horších breaků pro mě. Jenže oni naskákali všichni na toho zombíka tak krásně, že tam hodím ty meteority, to bude úplně, to bude labůžo nekonečný. Wow, to krásně, krásně. Ani nemám takový velký, jen 14 pilpowerů, že celý dní, ale tohle, víš, vyšlo úplně krásně, si myslím. Jenže už mám 69 many, ono by to chtělo mít na další den 67 many. A já jsem na to nemyslel a utratil jsem další manu. To nebylo dobrý, protože, ne, vlastně já jsem stejně nehodil ještě dimensku. Já jsem ještě hodil dimensku, takže stejně bych další kolo neměl na dvě dimensky. Takže beru všechno zpět. Break byl dobrý, utopie byla dobrá a vidíme, že kdybych nesebral ten exterák na draky, tak by mi vyšel pohyb do toho hradu. O políčko mi nevyšel. No, jedno políčko dobít ten hrad, druhé políčko do toho hradu se ubytovat. Takže o dvě políčka. A já jsem tam vlastně couvl dvě políčka do extráku a pak jel dva zpátky, takže čtyři políčka jsem udělal navíc. A to je otázka, jestli to bylo špatné nebo dobré rozhodnutí. Já jsem to tušil, že mi to nevíde, když jsem se vrátil do toho extráku. Jenže jak jsem říkal, já pak budu muset ty extráky vyzbírat. A ten extrák je zrovna tak mezi hrady, že když bych se vracel čistě jenom pro ten exterák a tam v okolí už nic není, tak bych tím strávil v podstatě půl den pohybu. Takže já jsem si, nebo téměř půl den. No určitě kousek cesty po chodníku plus dimenska, to je v podstatě téměř půl den pohybu. A tím, že jsem to udělal teďka, tak záleží, jak moc jsem si pokurvil následující den. Protože následující den tím, že jsem nepřespal s nejrychlejší jednotkou, tak budu mít tak o 400 pohybů míň. O 400, myslím si, nebo víc. Nebo ještě víc. Ne, o 400. Mělo by to být nějak 4 kila. O 400. A pak záleží, jak blízko je studánka. Tady ta studánka na povrchu je docela daleko. To je taky tak půl den pohybu. Jenže dala by se skombinovat s tím jedním extrákem na draky, takže by to nebyl úplně zahozený den. A pak záleží ještě, jak blízko je studánka v bunkru. A tam asi není moc blízko. No. Tam není vůbec blízko. Takže já si myslím, že ono možná, kdybych nevzal ten extrák na ty draky, možná by to vyšlo i trošku líp. Protože tohle bude... To by vyšlo asi i trošku líp. Protože ty studánky prostě jsou... No nechci říct úplně daleko, mohlo to být horší. Ale nejsou dostatečně blízko na to, aby se to vyplatilo. Tak. Co se týče mého skillového stromu, tak už mi chybí jenom magie vody, kterou si dokoupím, což je parádní, takže mám úplně ideální, mám nejlepší pro... Takhle pro nekro. Za nekro nepotřebujete z pravidla diplomacii. A lepší je, myslím ta offense, no. Tak, já jsem se teda rozhodl. Soupeř taky breaknul, tak to je jasný. 1-3-2 break, no, to je vlastně, jako... Znamená to, že to dobře zahrál, no. 1-3-1 utopie, 1-3-2 break. Ale já jsem červený, takže mám jakoby ten...
Ten den k dobru, no. Tak, tady jsem mohl dojet teďka. A co teď? Aha, to je zajímavé, Wow, já jsem se rozhodl, že zaberu mid nejdřív. Aha, to je zajímavé rozhodnutí. A tak to jsem nevymyslel vůbec špatně, jenže teďka by to chtělo ty zombíky propustit, protože jsem se nedostal do žádného boje. Tak to nebylo vůbec špatné, si myslím, teďka, jak jsem tu zahrál. Ale je to trošku risk. Protože všichni víme, že v Treasure Zóně z toho hradu na kraji do středu je to něco víc než jeden den pohybu. A já jsem právě využil tu část toho pohybu, ten půl den, k tomu, abych se přiblížil tak akorát na dosah. Jako bude to hodně těsné. Bude to hodně těsné, nesmí se moc vlnit ta cesta. Nebo nesmím udělat nějakou chybu v dimenzce. Ale já jsem schopný zabrat středový hrad. V čem by mohl být problém? Problém by byl, pokud tu samou cestu bude chtít absolvovat soupeř. A já tam nejsem připravený k boji. Já sice mám nějaké kouzla, ale nemám staty jako bojové, protože v utopii právě. Proto jsem říkal, že to byla možná spíš lehce podprůměrná utopie, protože ze tří relikví tam byly vlastně jenom jedna helma na manu, ta druhá helma, ta hlavní helma, co je +4/+4, tak sice je to fajn, je to finální artefakt, protože lepší helmu neseženete, ale je to jenom +4, to není nic moc. A pak jedna knížka, no jinak žádné bojové staty, takže pokud by soupeř na mě zaútočil, tak si myslím, že by to nebylo úplně dobrý, no, protože pokud by asi by měl být vyšší staty plus jestli má knihu vzduchu, tak ta je lepší než kniha země, takže to není dobrý. A to nemluvím o tom, že jako červený sice mám jakoby pomyslně ten den k dobru, ale nezregeneruje se mi mana. Takže když se červený připravuje na útok modrého, tak musí myslet na tohle, že může být opravdu problém, že nemůže dorazit do toho hradu prostě s prázdnou, takzvaně. A teďka to vidíte, já mám 78 many. No, a budu muset možná kástit, když možná nebudu muset kástit. Ale asi nebudu muset kástit. A nebudu, určitě nebudu. Takže dobrý, ale já tam dojedu a budu mít kolik? O 40, 55 many míň, takže já absolutně nebudu připraven k boji, že jo? Naštěstí na začátku kola jsem dal view air a viděl jsem, že teda soupeř se na mě nechystá. Takže teďka musím dát ještě view earth, což Earth. Já neumím moc vyslovovat. Neumím moc vyslovovat. Já v tom nejsem dobrý. A ty jo, tak to je docela nepříjemný, ale můžu použít nějaké kouzla. Tohle 64, tohle bych chtělo. Tohle riskuju, že bude morálka. Ne, dobrý, dobře. Dobře to vyšlo bez kouzel. Ale tady si myslím, že není dobré. Já, jestli já se stavím do toho kolosea, tak mě tam nevíde pohyb. Tohle nebylo dobré. Tak sice soupeř se tam nechystá, takže mě nepřepadne, ale tohle. Proč? Proč? I když ono se to. Ten pohyb by vyšel, ale já jsem nesměl vzít vůbec nic. Já jsem nesměl vzít ani za těmi arcimágy to brnění +5. Právě ta cesta se tam trošku blbě zvlnila. Já bych musel jít po cestě spíš směrem doprava, jak jsou ti ličové, a těsně před těma ličema by snad vyšla dimenska dolů pod ten hrad a vzít ho, ale to jsem se nesměl nikde zdržovat. Takže teďka stejný problém jako 2 dny předtím. Sice vezmu středový hrad, ale budu zase bez many. Zase budu muset někam si manu doplnit. To už je po druhé. To není ideální. Sakra, s tím jsem měl počítat. To se nemělo stát. To nevypadá úplně dobře. Tady je opravdu štěstí, že ta utopie byla v jedné přímce z hradu do hradu. Že jsem nespotřeboval celý den tím, že jsem šel na utopii. Takže já jsem ten jeden den ještě tak nějak zachránil. Ale takhle už po druhé v řadě nevyšla mana.
tohle není dobré. Ale soupeř na mě nejde, on si tam bere ten svůj další hrát, takže... Takže to až tak nevadí. Ale změnil jsem všechny Walking Dead na kostry, to je diskutabilní, ale asi si myslím, že je to už v pořádku, protože ty Walking Dead mě zpomalujou, jsou k ničemu a já potřebuji spíš získat nějaký dobrý stack koster. Ale v utopích budou kostry hodně trpět. No oni budou trpět i v bojích, ale... No jako jo, no prostě to se nedá nic dělat. To je, myslím si, lepší prostě než tahat sebou Walking Dead, tak to je lepší. Dobrý. Tady jsem si vzal husu zlatou. Ještě využiju tu na konci tu jednodimensku. Haspidi teda dojeli až na konec. To mi neudělali úplně radost, takže minus jeden Dreadknight. Dokonce tam nějaký zbyl. Tak trošku nepříjemné, ale dobrý. Tak, 2, minus 2. Tak to mě trošku mrzí. Dobrá, hlavně, že mám husu, protože potřebuju vydělávat. Vydělávat těžké penízky. Peňáze. Potřebuju vydělávat Matěje peňáze. Já ho nemám moc rád. No a hlavně sbírat artefakty, taky. Utopie, utopie, no, nejlepší. Ta husa není až taková priorita, já můžu chodit do utopii, to je lepší nápad. Protože když soupeř bude vidět, že mi neroste, že se mi nezvětšuje, tak může jít na mě. Já potřebuji, aby on viděl, že se mi zvětšuje. Moje staty, že se mi zvětšujou. Aby se bál. Středové město je teda Inferno. Tam se dá poměrně rychle vystavit budova na Ifrity, ale já extráky nezabírám, takže to je mi celkem jedno. Inferno má docela slušné pandory, řekl bych. Počet pandor a jednotky, které z nich padají, jsou docela slušné. Třeba tam 12 Ifritů z jedné pandory může padnout, takže většinou ten počet Ifritů je vysoký. Eventuálně se potom dá démon farmit, nazbíráte nějaké pitlordy. Ale to asi do té fáze asi nedojdeme. Já si myslím, že soupeř nebude chtít hrát takový late game. I když možná právě s demon farmením by určitě hrál, ale problém pro něj je, že já ovládám ten střed. Takže on určitě bude, jak se říká, on the clock a bude chtít udělat nějaký timing push k tomu, aby mě vyhnal z toho středu minimálně, nebo ukončil hru, protože nemůže si dovolit, abych mě nechat dominovat střed, budovat nekroarmádu, pak eventuálně ještě démon farmit, což by bylo teda velmi zajímavé, kdybych démon farmil i sbíral kostry, to jsem asi ještě neviděl. A teoreticky by to šlo asi. Proč by ne? Já bych sice nemohl, nemůžete démon farmit nemrtvé jednotky, takže vlastní jednotky bych nemohl démon farmit, ale všechny pandory nebo nějaké zboční treasure zóny bych prostě mohl sfarmit na démony. Nebyl by to nějaký velký stack, ale třeba i pár stovek démonů by určitě pomohlo. Tak. Na začátku tohoto kola mě to lákalo na tu knížku vzduchu. To bylo úplně Berto, ale myslím si, že jsem to teďka zahrál hezky, krásně, líbezně, protože já jsem viděl, že mě to k té knížce vyjde tak jako tak. Akorát jsem to vzal stranou nejdřív přes Kornokopii a přes Utopii. Jaj. Takže mě to tam o políčko nevyjde. Dobrá. Tolik k tomu, že mi to tam vyjde. Takže ve skutečnosti mi to tam nevyjde. Já to rovnou odportuju domů. Jdu si koupit tu magii vody. Pozor. Na to nezapomenout. Protože kdybych přešvihl level... Už mám všechno na expertu. Kdybych přešvihl level a padla by mi nějaká hloupost, tak to by mohlo být hodně špatné. Třeba nějaký leadership archery pro nekromancera. Fakt nejlepší možnost, když nemůžete dostat morálku a nemáte ani žádné střelecké jednotky. Tak to by bylo hodně špatné. Takže místo toho jsem to radši hned odportoval. Nakoupil jsem si tu magii vody a
Koupil jsem tam obchod s artefakty, dobrá volba, abych poprodával nějaké artefakty za dřevo a kamení, abych mohl vystavit double build na dragony. A tu knížku prostě vezmu někde jinde, určitě v nějaké jiné utopii bude. A když nebude, tak prostě vždycky vím, že tam je a musím být připravený k tomu, že až se bude schylovat k souboji a já bych ji stále neměl, tak prostě vím, že tam udělám hopsy, hopsy, hopsinkovou šťávu si dám, vezmu tu knížku a budu připraven k boji, takže si myslím, že po téhle stránce je to v pohodě. Ty ekonomické artefakty, že jsem sebral, to je důležitější v tuto chvíli je to důležitější, protože potřebuju hlavně postavit ten double build na draky a sebrat ještě exteráky, ale asi nebudu mít všech 5 exteráků. Ten třetí týden nebyl úplně nejlepší. Ta fáze v biomu se mi vlastně nakonec líbila. I když ta magie vzduchu byla pozdržená, asi ne úplně mojí vinou, tak exteráků bylo dost, byl double build na knighty, break se zvládl v pohodě, utopie taky. Takže ty první dva týdny byly dobré, ten třetí týden je malinko pomalejší. Naštěstí v utopii padly dobré arty, to byla nejsilnější utopie. A vlastně mám ty největší arty na staty. To znamená Sword of Judgment, Lion Shield a ten blankitný náhrdelník. Takže v podstatě k tomu mám i tu helmu. Teďka nevím, jestli mám sandálky. Ne, sandále plus 2 ke všemu nemám. Mám tam boty nekromancera, což je určitě super pro nekromanci, jenom potom pro hlavní souboj je třeba to prohodit na ty sandále, co dávají ke všemu plus 2. Tak. Máme vyčerpaný timer oba dva, už všichni jedeme jenom z té jedné minuty. Takže já jsem si v tahu soupeře promyslel ještě, co budu potřebovat udělat, prodat artefakty hlavně. Berserk imunitu jsem měl velmi brzy, ale za nekro zrovna i nepotřebuju. Mám tam 2 husy dokonce a ještě mám jeden blankitný náhrdelník, takže já můžu ještě poprodávat a musím pak pomalu myslet na Ogrefist. Protože pak za nekromanty já právě jedu hodně rád rychlý Ogrefist. Myslím si, že ta armáda z toho benefituje fakt nejvíc. A no, nesmí teda soupeř mít iniciativu. No. To znamená, když se žene nějakou Pandoru na Arci Ďábly, tak bude mít iniciativu. No, tak. Hele, co je? Spell cancelled. Ne, já jsem na konci kola nestihl dát tu dimensku. Jak to? Co jsem to udělal? To bylo zase úplně nějaké zmatkování, co to bylo. Já jsem se chtěl přiblížit k tomu hradu, co je na levé části mapy na západě. Ale já jsem dal pravé tlačítko na myši, takže se zrušilo to kouzlo a vypršel mi čas. Teďka si nejsem jistý, ale myslím si, že když bych měl nakliknutou dimensku a vypršel mi čas, tak mě ta hra nechá jí dokliknout, i když možná ne, možná vlastně ne, možná proto se to ten spell cancelnul. Já vím určitě, že u Town Portálu je to tak, že když kliknete Town Portál a vyprší vám čas a vy si ještě vybíráte město, do kterého se chcete teleportovat, samozřejmě za předpokladu, že máte Advanced nebo Expert Magii Zemi, tak vám to hra neukončí. A nechá vás i po ukončení časového limitu vás nechá vybrat to město. A měl jsem za to, že Dimenska funguje podobně, ale teď to vlastně nevím. Teď si nejsem jistý, jestli mi to právě nevypršelo. Ale myslím si, že logicky by to mělo fungovat stejně. To je strašně zvláštní, že by to tak nefungovalo. Ale já si myslím, že jsem mohl zmáčknout prostě o nějak druhé tlačítko, že jsem chtěl jakoby ještě popojet. No ale stejně bych nestihl sebrat ten pátý exterák. Takže jsem jich neměl 5. Měl jsem 4, ale to je dobrý počet. Teďka jich mám 5. Takže to si myslím, že je v pohodě. Teďka jsem zebral i ten hrad, abych náhodou z něho, abych mohl prostě z něj když tak vyjet. Ještě jsem si všiml, že jsem neprodal ten jeden nekles, takže to je v pohodě. A můžu okamžitě upgradenout na Ghost Dragony, což je paráda.
A zlata je docela dost vlastně, na nějaký upgrade to šlo. A teď jsem, jo, teďka jsem viděl vlastně přes View Air, že soupeř se přiblížil do dosahu mého hlavního hradu. Takže já jsem udělal takový trik, protože ještě nechci bojovat, já ještě na to nejsem připravený, nemám tu knihu vzduchu za prvé, a za druhé, zrovna jsem si upgradil draky, tak chci si vykoupit prostě armádu. Takže já jsem schoval hrdinu a on teďka, když se podívá do taverny, tak vlastně neuvidí mého hrdinu, neuvidí moje staty a přes View Air neuvidí pozici toho hrdiny. A pokud on si vlastně není jistý tím, jestli by chtěl bojovat, tak on nepojede na ten můj středový hrad, protože by byl blázen, kdyby tam jel celou dobu a pak zjistil, že vlastně nechce bojovat. Takže vlastně lepší, nebo spíš jistější play pro něj je radši něco pozbírat a neriskovat. Protože v případě, že já bych byl vlastně schovaný v tom středovém hradu, což on předpokládá, že já tam jsem, on neví, že já jsem se schoval někde úplně jinde, tak je to takový velký gamble, no. Je to prostě velký risk, když nevidíte ani staty soupeře, nevíte, jestli má, co má na vás nachystané. Je to prostě fakt, jakože, jako on by to mohl udělat, protože, jak jsem říkal, on je, jeho tlačí ten čas. On si myslím, že nemůže nechat tu hru nechat dojít moc daleko, když já mám nekropolis a kontroluju střed. To prostě není dobrá pozice pro něj. To by bylo jako mohlo by to být hratelné, kdyby byla nějaká silná boční zóna. Teďka přemýšlím napravo, já jsem vlastně nevzal oko v bunkru, takže já nevím, co tam je za zóna, ale napravo vidím trávu a tráva by mohl být castle, což je silná zóna. Takže kdyby tam byl castle a on by měl třeba ještě diplomacii k tomu, tak pak jo. Ne, to je Conflux, takže to ne. Ale vlevo dole je Stronghold a to je silná zóna. Nazbírat Ancient Behemoty, to je hodně dobrý. No, tak nepotřebuje ani nutně diplomacii. Samozřejmě diplomacie je lepší, ale pokud by prostě udělal dobrý stack, že by tam čistě, protože Stronghold je strašně dobrý v tom, že jde rychle vystavět. To je nejrychleji vystavený hrad. A vlastně teoreticky, vy jste schopni za 3 dny se dostat k Ancient Behemothům, což je úplně šílené. Že postavíte jenom ptáky, behemoty a upgrade. Pokud si tam nechcete postavit teda Mage Guildu, což teda většinou potřebujete, takže reálně prostě za 4 dny, když máte ty suroviny, tak jste schopni to vystavit, což je vlastně strašně rychlý boost. Takže pro hráče, který chce vlastně pushnout mid, tak pokud už je 4. týden, tak on už ví, že už prostě ze 4. týdne mám vykoupeno. Takže on třeba nebude chtít nechat tu hru dojít do 5. týdne, takže má teďka 5 dní na to, aby zaútočil. A 5 dní na to, když by všechno vyšlo tak, jak má, je vlastně dost času, aby on zabral Stronghold, zkusil tam najít prostě nějakou Pandoru na Behemoty, což by tam vždycky měla být. Myslím si, že by tam vždycky měla být jedna na neupgradenuté a jedna na upgradenuté, někdy bývají třeba dvě. I když já nevím, možná někdy bývají jenom dvě na. No prostě nějaké Behemoty, upgradenout je, vykoupit z exteráku a prostě pak zaútočit ještě třeba 1.47 a mít Wyverny z domu, Behemoty z toho. Třeba nějakého Kyklopa, to je taky dobré, protože Kyklop v menších počtech pak schopen rozbíjet hradby. Takže to by určitě nebyl špatný plán pro něj. Jenže toho času je málo, protože cesta do Strongholdu zabere 2 dny, což vlastně 4. den už je pro něj pozdě, pak cesta na mid taky. To by musel už teďka ten Stronghold mít. A on ho nemá, si myslím. Takže to říkám jenom teoreticky, co by bylo dobré. Ale on to asi nemá takhle rozjeté. Každopádně, myslím si, že. Jaj. Myslím, jo, staty jsou vyrovnané, ale čekal jsem, že bude mít trošku víc, protože já jsem ztratil nějaký pohyb, nebo ztratil. Prostě jsem investoval nějaký pohyb do toho, že jsem. Jednak jsem teďka šel extra pro tu knihu vzduchu, jednak jsem dobíral exteráky, takže nelze říct, že bych vyloženě jenom hantil prostě staty, artefakty a tak dál. Teďka vybírám ještě nějaké ifrity. Tady utopie, to je, nepotřebuji zlato, potřebuji vykoupit další draky. Takže. A on na mě nezautočil teda, no jasně, jsem mluvil o tom, že jsem schoval toho hrdinu a on na mě nezautočil skutečně. Takže on se přiblížil jenom někam
Ale ty moje ztráty byly stejné jak na Quick Combatu. Takže on se ke mně prostě přiblížil, ale rozhodl se, že tam nejde. Dobrá, já teďka přespávám poprvé přespávám v Midhradu, takže poprvé tam kupuju Mage Guildu a začínám stavět ekonomické budovy a začínám pomalu stavět i to Inferno, protože pokud prostě by ta hra byla delší, tak samozřejmě si postavím Inferno. Co já vím, co on má za lubem, určitě ho nechci nechat právě pak třeba najít nějaké dobré diplo, kdyby, já nevím, co by mohl udělat. No, možná, kdyby třeba on začal vybírat exteráky ještě doma, že jo, kdyby třeba zabral těch 6 exteráků na hydry, pak by diplomací někde sebral 10-20 hyder, tak to by bylo hodně špatné. To už pak s Ogrefistem ty hydry jsou strašně silné. Jak vlastně každému vrací úder a vrací všem dokola, tak v podstatě tam stačí klidně při dobývání hradu ty chaos hydry portnout za hradby a ani neútočit. Jenom tam v podstatě dávat jakoby obranu a nechat ty ostatní jednotky, ať se zabíjejí tím fire shieldem a tím. No vlastně neútočit, to je kravina, že jo? Protože proč by se neútočili, hydře se nevrací úder, takže samozřejmě útočit, to jsem řekl prostě kravinu, ale chtěl jsem jako zdůraznit to, že nabustované hydry portnout za hradby je strašně nebezpečné, protože jim tam nejde utéct, ta hydra si vždycky najde místo, kde může útočit na minimálně dvě jednotky a přebít by se to muselo jenom nějakým šíleným oddílem koster nebo démonů nebo celkově obrovskou armádu. Tak. Já mám teda vykoupeno, kromě jednoho Ghost Dragona mám vykoupeno. Co, ještě jsem se portil dokonce domů? Jo, já udělám nějaký meat grinder, udělám nějaký switch na kostry. Jo, nemám vykoupeno, kromě jednoho draka a 9 Black Knightů ještě, co to kecám. Tak, mám nějaké kostry, no není jich moc, teda popravdě. Není jich moc, ale prostě oni postupně popadali, no, tak bohužel za toho Galtrana. V podstatě dokud nemáte silnou ostatní armádu, tak těch kostry moc není. Hele, já jsem viděl, že on je slabý. Mohl jsem jít do té utopie, ale vlastně já už to nepotřebuju ani. Já to ani nepotřebuju. Ale proč jsem nešel do té utopie? Teď já ještě nemám to nejsilnější brnění. Já jsem tam, mně ještě chybí třeba ten Titánův kujras. Ale víte co, já jsem viděl, že staty máme stejné. Máme oba dva 34 spell power. Many mám víc. 22-18 proti 17-22, což je prakticky stejné. Já vím, že budu mít speed iniciativu, budu začínat a viděl jsem prostě, že tohle je výhra. Takže jsem už nešel do té utopie, no, i když jsem mohl jít. Už jsem jakoby viděl tu výhru, že jo, tak jsem tam prostě nešel. Soupeř, myslím si, že tam stál neuváženě. Já nevím, jestli se chystal na mě, ale nevypadá to, že se chystal na mě, protože jako nic moc nemá, popravdě. Má jenom ty vyverny, sebral pár démonů, nenašel Panduru na arcidiábli, našel jenom na ďábli. Těch střelců taky není moc, stovka, to asi postrácel v utopii. A staty taky jako nejsou tak velké, protože nám pořád chybí všechny ty artefakty. No, chybí mi ten, mně chybí ten Titánův kujras, proto mám jenom 34 spell power, jinak bych měl opět víc, což je 39. A on možná neměl přístup k tolika kolosej arena, ale já vás mám, nevzal jsem ještě knihovnu v biomu, což je netypické, protože většinou hráč si vždycky veme, takže on tu knihovnu by měl mít, plus sandále taky nemám. No ve výsledku nemyslím si, že byl připraven k boji. A plus teďka čtvrtý den není nějak moc logický timing, že jo. On by se určitě nejdřív měl připravit, že by měl třeba ještě doma vybrat aspoň extráky na vyverny, aby třeba navýšil ten počet vyvern třeba o 20, se dá navýšit takhle. Až zautočit prostě na konci týdne, sehnat ještě nějaký ten artefakt, co mu chybí, určitě mu něco chybí. To nevím, proč tam takhle stál. Jestli spoléhal na to, že nezautočím. Nebo mě napadá, jestli on vůbec věděl, že já jedu k Ghost Dragony. Protože pokud si myslel, že standardní hra je, že vlastně začnete na vampírech, pak přejdete na Dread Knighty, tak možná bych teďka, kdybych teďka neměl ty Ghost Dragony, neměl bych Speed iniciativu, měl bych ještě méně těch Black Knightů, třeba jenom 30,
K tomu sice 50 vampírů, tak ta jeho armáda by byla lepší, ale on musí počítat s tím, že já bych měl třeba Archdevil Pandoru, takže proč se tam takhle postavit? Nevím, možná jestli mu došel čas nějak blbě, ale netuším, netuším. Každopádně stalo se to, ta hra mi nakonec vyšla si myslím velmi dobře, protože když se podíváme, je čtvrtý den a já mám 15 Ghost Dragonů, 50 Red Knightů, staty dobré, k tomu 500 koster, tak si myslím, že to nakonec vyšlo velmi pěkně ta hra a i kdyby měl mnohem víc té armády, tak věřím tomu, že by tady neměl mít šanci. Takže ta hra by měla za chvilku končit, ale vidím, že soupeř asi jestli byl AFK, jestli nebyl u počítače. Jo, on byl na WC, píše a píše rovnou GG. Takže to opravdu nemělo smysl bojovat tu bitvu. To mě trošku mrzí, pokud jste čekali nějakou lepší bitvu, ale tam po tom prvním chainu to opravdu nemělo žádný smysl. Tak já hledám ještě nějaké savey se podívat. Takže tohle si myslím, že za to Necro vyšlo nakonec velmi pěkně ta hra. Mrkneme na nějaké savey. Pátý den hry on teda končil v Vrhovém hradě s plnou manou, což je v pohodě. U Zlatého dolu měl jenom vášky, což je jedna z těch horších variant. Měl zabrané doly, takže je to v pohodě. To je v pohodě, si myslím. Na začátku druhého týdne. Takže on oko sebral, takže on tam viděl docela dost. Měl naskautovanou knihovnu, Exterak na Vyverny měl taky. A Double Build na Vyverny měl, takže to je hezky rozehraná hra. To měl hezky. Ten Double Build na Vyverny by měl mít teda každý, ale prostě nic se neposralo, takže hezky. Na konci druhého týdne ta armáda nevypadá vůbec špatně. 200 střelců, 17 Vyvern, 8000 na nákup dalších Vyvern, takže to vypadá velmi hezky. Tam nevidím nějaký problém. První den třetího týdne, že by to by měl čas na utopii, jestli šel do utopie, nemůžu to najít. Ne, on nešel do utopie, on tam ještě něco hledal, nějaké pandory, tak to asi nebyl dobře strávený den, to byl asi podobně promrdaný den, jako jsem měl já. A jo, teďka vidím vyčištěnou utopii. Takže a v utopii měl Titánův kuiras a plus 7 štít, padl mu Wisdom, musel si koupit v Konfluxu taky univerzitu, tak dejme tomu. Ale on měl tu utopii taky jakoby v jedné lajně k hradu, jenže on nevyužil tu trasu, asi tam neměl dobrý break, já jsem si nevšiml, jak dobrý break tam měl, ale asi tam neměl dobrý break. Takže v tom jsem měl výhodu. My jsme vlastně strávili první den třetího týdne tím nějakým dozbíráváním, ale já jsem měl lepší armádu, takže jsem si mohl dovolit jít i na těžší break, což archdevilové jsou těžší break. A díky tomu jsem pak byl vlastně rychleji na tom středu, takže tady je vidět, jaký detail vlastně v tom hrál tu roli. On šel přes Black Knighty a tam měl docela velké ztráty, musím říct, že té armády mu moc nezbylo potom. Nebo zbylo mu dost, ale jako, že tam měl velké ztráty. Protože ta armáda, co má, není úplně nejlepší. On má v podstatě jenom jakoby 200 střelců, 100 gnolů, ale tam je velký problém, že nemá upgradenuté ty vyverny. A pamatujte, že já v těch svých videích za Fortress vždycky říkám, myslete na Freddyho Mercuryho, myslete na kotlíky, musíte na to pořád myslet. Protože ten upgrade pak stojí 10 kotlíků a je důležitý, je strašně důležitý ten upgrade. Nejde jenom o rychlost těch vyvern, ale jde o to, že to je jeden z mála upgradeů, co zvýší i damage. A je to hodně znát, tady si můžete všimnout, že prostě on má strašně malý damage, teda má jenom 5. Ta utopie pro něj nebyla dobrá. Titánův kuiras je sice jakoby finální artefakt, jakoby ten, který chcete mít, ale ne v této fázi, když nemáte kouzla. To je k ničemu úplně, že jo? To on nemá jak využít. Takže nebyla pro něj dobrá utopie a tím, že neměl ten upgrade, tak ty vyvrny nedávaly dost velký damage. A nedorážil vlastně ty oddíly po ne one shotoval je a neměl tady vykoupené ještě vyverny, to je taky chyba, to možná on udělal, já jsem to teďka neudělal, takže ale dal se zavrát ten break docela v pohodě, no. Takže já vám děkuju, že jste se dívali a
Doufám, že zvuk byl v pohodě, že bude už vždycky v pohodě, už to bude vychytané a uvidíme se zase příště.